V tomto videu se podíváme na můj další pokus o odlití hliníkové lepky. Začal jsem tedy tím, že jsem si chtěl vytvořit konečně pořádnou formu, a takže jsem vzal nějakou starou paletu, kterou jsem tady měl, a rozhodl jsem se ji rozřezat. Aby toho nebylo málo, tak jsem chtěl ještě polovinu té palety zachovat, abych ji měl jako podklad pro koloběžku, která se stále neprodala, a druhou polovinu tedy rozebrat a udělat s ní formu. A tak jsem po druhé v životě vzal ruky mafl a rozhodl jsem se paletu rozříznout, a teďka jenom doufám, že se na mé pyželání maflem nedívá Randall Magic, který je vyučeným truhlářem. Větší část palety jsem odložil na rozebrání a menší část jsem vystužil krychličkami, a držela pohromadě, abych ji mohl použít. Paleta byla slučená hřebíky, ale já jsem se rozhodl pro použití vrutu. Tady už se snažím paletu rozebrat s co možná nejmenším poškozením dřeva a zkoumám vhodné způsoby. Ze zbytku dřeva jsem další složitou procedurou vytáhl hřebíky a následně jsem si dřevo nařezal a zakrátil na stejnou délku. Poté jsem nařezal několik stejně dlouhých částí, ze kterých jsem následně sešrouboval vnější část formy. A protože s tím maflem opravdu moc neumím a opravdu mě nešlo řezat přesně, tak jsem si pak dřeva naskládal vedle sebe a seřadil jsem si od nejdelšího po nejkratší a ty, co byly vlastně nejdelší, tak ty jsem použil na dvě protilehlé strany a ty, co byly nejkratší, jsem použil na další dvě protilehlé strany. Tím pádem jsem místo čtvercové formy udělal formu obdélníkovou. A její obdelníkový půdory jsem ještě umocnil tím, že jsem dal kratší desky tak, aby překrývaly ty další. Tím pádem se kratší ještě zkrátily a další zůstaly dlouhé. Tady už tedy používám systém předvrtání a následného zašroubování vltu. Teď jsem tady na jeden z obdelníků přišrouboval ještě dno a to jsem pak následně zakrátil podle stěny krabice. Tady už se dostáváme k odlévání voskové předlohy, tedy lepky do formy Sally Expressu. Použil jsem tedy rozstavené čajové svíčky, ze kterých jsem získal vosk, a ty jsem v konzervě a v plechovce. ve vodní lázní rozpustil ponorným vařičem. Teplota tání vosku je mnohem menší než teplota varu vody. A tím pádem jsem zjistil, že je nejefektivnější, nejbezpečnější. Tento vosk rozpouštět ve vodní lázni. Tak to máte jistotu, že vosk nepřehřejete, nespálíte. Až se opravdu hezky rozpustí. A v tomto videu účinkoval i můj substater, Ovšem tentokrát spíše v roli spínače pro ponorný vařič. Když byl vosk rozstavený, tak jsem formu předehřál horkovzdušnou pistolí, aby ústě nevznikaly bublinky a aby se vosk po formě krásně rozlil. Vosk jsem nechal zatvrdnout v obličejové části lepky a následně jsem i zadní část lepky předehřál horkozdušnou dušnou pistolí a trošku jsem rozpustil vosk, aby se půlky spojily. Poté jsem formu zaklopil a zadním otvorem doplnil chybějící objem vosku. Což se poté ukázalo jako slepá ulička, protože je lepší si lepku odlít rozpůleně. Takže všechno ještě jednou. Opět jsem si rozebral nějaké svíčky, předehřál jsem vodu a rozstavil jsem je. Trošku mě zde vadilo otvor v zadní části formy, ale zjistil jsem, že když se to pořádně přiklopí na stůl, takže z toho ten losk neuteče. A protože zadní část formy není schopná samostatně stát, tak jsem ji musel podložit kleštěma. Takže jsem vytáhl vodkovou předlohu, dal jsem ji do formy a jako separátor jsem použil hladkou mouku. Pak jsem tedy přes to procedil slevarenský písek, aby byl hezky jemný a nadýchaný a aby uměl hezky obsat tvar Důkladně jsem pak všechno napěchoval proti stolu a následně jsem formu otočil, a to stejné udělali s druhou polovinou. No a to prosévání stavárenského písku se zdá, že hodně pomáhá. Ovšem taky se tím ničí to plastové sítko. Tak jsem se rozhodl si vyrobit ještě hliníkové sítko, které se ale neukázalo tak kvalitně, jak jsem očekával. Protože mezi tím, co v plastovém sítku jsou jednotlivá vlákna svařena v každém kříži, tak v hliníkovém sítku jsou pouze propletena a tím pádem sítko příliš nedrží. Tady už jsem tedy na upěchovaný písek našrouboval dno a následně jsem je i s podložkou přetočil. Poté jsem přiklopil zadní část lepky, kterou jsem trošku očistil od otřepu a následně jsem ji zasypal separátorem moukou a následně pískem. Z poloviny formy se musel odšroubovat dno, které jsem sem předtím našrouboval zbytečně brzo. Takže vidíte, že písek opět přesívám přes plastové sítko a následně ji rukou pěchuju. Když už je písek napěchovaný kolem předlohy, tak už stačí jen trošku rozdrtit hrudky v ruce a následně nalisovat takto dřevem. Takže vracím do na své místo a teď jsem formu rozdělil a zjistil jsem, že zadní část lepky se krásně vyloupla. Přebytečné hrudky písku jsem ofoukal kompresorem, ovšem tady je potřeba opravdu to zítra na 5% toho výkonu, úplně jako jenom lehce lehta ten kohoutek, aby to ofukoval málo, protože jinak to vyfouknete i s moukou a s pískem a bude to rozbitý. Jeden z kanálků bude sloužit k nalévání hliníku a druhý bude sloužit pro únik plynu. Následně jsem ještě šroubovákem propíchl nejvyšší část lepky až nahoru, aby se ani v tomto místě nemohla vytvořit vzduchová bublina. Poté jsem tady poloviny formy spasoval do sebe, a odšrouboval vrchní část dřeva. Poslední fází výroby formy bylo přizpůsobení trystýřku pro nalévání hliníku. No a teďka už je forma hotová a já se tedy věnuju pece. U minulého videa jste se mě ptali, proč mám láhev s plynem do vody. Odpověď je velmi jednoduchá a sice ta, že láhev, když dodává plyn, tak se ochlazuje a tím pádem za chvilku zamrzne a není schopna dodávat potřebný tlak. A proto já ji vždycky na začátku ponořím do horké vody a tím pádem ono se prohřeje a zamrzne mnohem později. Když poté s skončím a sáhnu si do vody, tak ta voda vždycky bývá značně studená, přestože na začátku byla úplně horká. Tady už mám tedy připravenou formu a do rozehřáté pece postupně dávám chladiče a nechávám je rozstavit. Těsně před skončením tavby jsem do pece přidal trošku boraxu, který měl za úkol oddělit z od taveniny. Tady pak pohled na celou tavbu z výšky. A tady už se věnuju rozebírání formy. Hlavní součástí tohoto rozebírání je oddělení písku, který je znovu použitelný od písku, který je nenávratně spálený a rozdělení, který písek si nechám a který vyhodím. Konečně jsem se dostal k vytažení samotné lebky, včetně dvou nálitků, které jsou na ní napojené. V základní očištění jsem provedl drátěným kartáčem, a následně jsem jeden nálitek odříznul. Od Druhý nálítek ještě udělovat nebudu, protože bych chtěl lepku opískovat, až mi přijde pískovací sestava. A tento nálítek bude velmi hodným nástrojem pro uchycení. Takže tady vidíte, jak lepka dopadla. Není to tak ideální, jak jsem čekal. A úplně špatný si myslím, že to taky není. A projekt bude pokračovat, až mi přijde pískovací sestava. A já se pokusím tu lepku ještě opískovat. Takže já doufám, že se na tento čas sběr líbil a že vám případně něco nového přinesl.